Přijdeš si tam jistý, na se, že... to dost jako natěsno, abys to měl. Úplně, úplně na doraz. Jak to bude vidět? To Weber musí zapnout, dobrý, ne? Asi. Je to dobrý? On by tam měl být zaplý. Jo. Kde je druhej? Co, druhej? No. Pavel po druhej, to je čtvrtej. Tři čtvrtej, jo. Ty vole. Já jsem ji slyšel, aha. Cože? Slyšel, lízala. Určitě, já jsem ji slyšel. Určitě. Bylo to teda posledním milimetrem, bylo to hodně hnusný, ale opravdu, já bych se nejmyšlel. Ty jsi ji neslyšel? Byla, jsem to zároveň. Byla, že jo, já jsem nějaký slyšel, jo. Máme teď tak brankovýho toho. Kameru. Jo, no, máme tady video, vole. Bude dynamický záběr. Maram poslední, takže první, takže já bacha. Ne, hovno. Jo, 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 sorry. Se to netočím, vole, budu tady běhat jenom na kretén, vole, s čapkou, vole, na hlavě. S tím mám, ale jsem cítil, jak se to klepe. Předtím, když to bral dolně, tak to ukázalo. Jo, no, to je pravda. Co to zkouší? To bylo mazácky. Levačko, nepůjdu do piče. Jak ho tam pověsil, vole, boosta pod víko. Lionel Messi přišel. Nedávo. Má, jezdíme ti. Já tady budu hlídat tu lajnu. Kdybych nečuměl a šel tam hnedka, tak... No a trošku, no a já to spíš vymrdám, no víš. Ty vole. Zkusil jsem to. Tohle to normálně dávám, vole, to si neříkejte, vole. To jsem teďka poslal jednou a už ne dneska. Realita. To bylo na
Víš má kámo. Ale ští to, vole. Nejsem zvyklý hrát v televizi, vole. Co televize? Vole, takový nahrávky před ty tyčky, vole, proč tam nedává to? No, ten si jede svoje angličáky, vole, pro sichr, kdyby náhodou to netrefilo, fakt se to dotýče odrazilo dobře, víc. Mára ten, kdyby mi trefil tyčku, tak to stejně stihnul, vole. No? Se narveš? Hele, má to proti noze, vole. Je tam? Pojď si mu do nohy, pojď do nohy. Ej, vole. Ty vole. Tamhle máme. No, no. Jdeme dát s tím hodně až potom. No. My dva se rozdělíme. My se rozdělíme dva na dva. Machy. Malej machy. Piči. Teď tě vlk dohání z konstrukce. Pozor na ně. No, stejně to má zase dobrý úhel, to je hovno to bylo. Mistr Deko se někdy utne. O žlutý. Bylo to narančovej, volar! Ne, na hlavičku, vole. Ty jsi dostal, vole. Popej, smrde. Ty vole, ty... to tam stáně. To je tohle to je frajer, prostě tohle, ty vole, to je kurva. Moc má, ale ježiš. Tak. Ty tomu postavil, vole. Jasný, jak na nohy bálo. Konečně takovou tou svou placírkovskou, vole, na placírkovským dártem, vole. Ale už je hlavně. Ale kolik máte kdo budu, já mám... Počkej, tam je přeč nějaký záhyb, až kurva. No, musíš to mít takhle, ty vole. Čo, vole. Jdi úplně dole, no, postav mě na záhyb, vole, tam bude jaký černý ze spoda teďka. No, hej. Topu, jo? No. Kolik máte bodů? Já mám tři. Jsem poslal jenom jednou, ne? Teďka. Já jsem posral... Teď a předtím. Teď asi. Teďka no. Co se tohle zkoušíš, vole? Já tě nevypadně někam do půjde. Já jsem nějak. Kurá.
Machu. Ne, ty se můžeš. To bylo teda nějakým způsobem takhle, ty vole. Tyva, ani jsme nevěděli, kolik dal gólů, vole, teďka, vole, do prázdný brány, vole, ze dvou metrů, vole. Ty vole, dneska jí dal hodně, možná klik, to je no, 15, ty vole. To je hůl, vole. Co je to, vole? Půjšo. Moucha. No ty vole, to bude všim, ne? Tady hraješ po něm. Se drží za hlavu, vole. Jo, zranění. O, na 100% risk. Nebál se toho, chválíme. Ceníme. To škrtala? Hlavou. To nedělej, to si netrefíš. Já taky, že jo, jsem měl výronu. Oh, hezká. Váďa, vole, ještě s bratrem, ne, vole. Jak můžeš, místo tebe přišel Váďa. Come on, král. Srouch. To byla bráma. Ty vole. To jsem si dal tak záležit. Kouzelní kouzlí, vole. Zádu, ty vole, rovnou, pak. Otáhnu vám, vole. To je píča, vole. Ty krysa, ty vole, to je krysa. Hej, Dané! Dané, balón, prosím. Dík. Já jsem si to vydedukoval. No. Já jsem totiž koukal z okna, říkám si, ty vole, jestli si vůbec zahrajem. No, tak jsem si říkal, že ty vole. Fish eye, vole, zkoušíme, vole. No, ne, to je jenom ani jenom jakoby kamera. For fun. Okay. Musíš jít víc dlouho. To je dobrý na blowjob, vole. Pojď, vole. Dáš to jako krávo, vole. To musíš půjčit na víkend. Bylo nový videjka, vole. Mě řekni kam. Tahni odsaď, vole. Ty vole! No. Bez. Já byl centiák, ty vole, ani to ne. Kolik máte jít do? Já mám dva. Já mám asi tři. Ty? Já nevím. To je jediná věc, co potřebuješ. Tak to tu ještě nebylo. Mám tři. Že mi to tam nedoletělo ani. Tak něco, dřevínko, šibenici. Ježiši vole, to je suchý, vole. Nechci šibenici, vole, já do toho, doufám, že to máš natočený. To mám, že jo, to je, vole. Je to tam, Máro, nevykecáš se. Budeš večer v televizi, tě titlobák bude uvádět.
Dietlbach už tam možná není, vole, ten idiot, jak trénuje ty formule, no, trénuje, vole. No. Ale na závěr bychom ještě rádi divákům řekli, že tento hráč měl na sobě Nike, takže prosím, nesmějte se mu. Budíš mu odpuštěno, no. S Nikama se to prostě nedá, že jo. Už to vidět. No vole, to jsem viděl tvůj kopu, vole, teďka, vole, nevím. Protože jsem zraněný. Jo, vole, chceš, jsi taky furt zraněný, vole. Zraněný, takže máš Nike, tak nemůžeš hrát a kup si nový boty. Ale já jde pro teďka lidi, vole, 3-0 už si jedou série. Chudá kukou, no, jo, jako oni mu tam moc nepomáhají, no, já jsem viděl dva zápasy jsem viděl, jako docela. Ne, no, já jsem viděl vždycky se střihy, no, ale no. Na Malkina si pomohl háčkem. Dal mu háček, ale dali z toho góla. Hrali 96 minut, jo, na to vyšlo. A ten týpek od nich, jak se jmenuje, no. Ty vole, hrál se zlomenou nohou. Co děláš, vole? Co děláš? Hraju. Jo, tak už máš jeden život. Oni hráli poslabení a Malkin střílel na bránu a zlomil mu nohu, že jo. Tomu týpkovi. Jako pukem. No, prostě pukem mu normálně zlomil nohu. Ne, ne. A on to, ještě, on to s tím ještě bude hrát. Dík, si jáš prdel, ne. Bude a tak ono to máš, proč to pouštíš, vole? Ty vole, pojď hrát, vole. Zakončení. Díka, kopu já, mimochodem, mož. Tak to je docela masér, no, ty vole, zlomil nohu, ty vole. Uhni se, ne. Uhni. No už máme jakoby každý tak podobu, byl dva životy. No, tak on má Nike, tak to rozdělím. Hele, takže hraješ, počkej, hraješ někde přede mnou. Na konci, no, na konci přede mnou, takže jakoby prostě po Márovi. Po mně, no. Vždycky jsi kopal Máro? Ne. Ne, má pět životy. Kdo teďka kopal? Nemá Máro, kopal. Kdo kopal? Ty jsi kopal teďka, to je first brown, takže ty kope Mára. No. Víš, jsi po Márovi, já jsem po tobě. Hudba. Ty vole. Hele, to porcuje, ne, to má byla jeho opous. Já si tohle to chceš dělat celý den, tak budeš radši domů, vole. No těch kásně mi nesvali a... Ty vole, ty. Nemůžu si dávat šupy. Zahrajeme se pak s ním, ale... S ním nepřijde. Ale jsme to hodit, no. Dohrajeme to a... Yes. Já podsunul a pak mě dáte. Mám si ještě někdo? Právě, že asi už ne. Už ne, jo. Máš na lavačku? Tak tamhle vezmeme borce a jdem hrát. A jdem hrát a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a na hovno osm. Kopej. Osm, no ale to má rychle. Je jako tři na čtyři, jo, když to bude zase na piču. Chopeš? Nevím, asi ne, já bych ho nebral, protože má rychlu a očividně vypadá, že nemá ani do byky napočítat. To je jako krasno. Ty vole, nepříjemný. Ale toto je nepříjemné. Na jistotu. Ty něco říkej, vole. A teďka... A pojď, dáme si běh trošku. Skončil, no. Co? Už taky? To znamená, že už jsme jenom ty, vole, hustý. Ne, má dva, že jo, takže já mám dva, ty máš dva, ty máš taky dva, ty máš tři, má dva. Ty máš taky dva, pust. Pošli, Máro. No, a hraješ po mně, takže už asi končí za chvíli. Tyhle, to byla taková prckovská šibenice. Ty vole, co to tam sypeš? Vlákně nepříjemný, vole, hej. Skončil, když jsi měl dva životy, jako už takovou doprdel z rozkopu a teď máš... Kecáš, tě mám jít dva, vole. Tak, tam jdeš, počkej, když jsme se tě ptali, kolik máš životů. Je, ty vole.
A ty řek nevím. Jsme ti řekli tři, ty jsi to kopnul z toho rozkopu takhle, tamhle, tu sněl dva. Pak jsi to kopnul za bránu.